Na tomto srdíčku je nejzajímavější základová červená barva, které ale není docíleno barevnou polevou. Červený podklad je zdobený za tepla i hned po vyndání perníčku z trouby a docílíte ho pomocí přimíchání potravinářského barviva do rozmíchaného vajíčka, kterým horký perníček potřete. Finální barvu ale ovlivňuje řada faktorů, mezi ty hlavní patří typ barvy a druh těsta. Na tuto techniku můžete použít jak barvy gelové, tak barvy tekuté používané na airbrush, nicméně sytějších odstínů dosáhnete zpravidla pomocí barev airbrushových. Oba typy barev rovněž lépe vyniknou na světlejším těstě bez kakaa. Druh barvy a typ těsta tedy volte podle toho, jakého výsledku chcete dosáhnout. Toto srdíčko bylo upečené z kakaového těsta a obarvené barvou na airbrush. Jak můžete vidět, barva na srdíčku je spíše tmavší a zbarvená do vínova. Pokud bych ale perníček upekla ze světlého těsta, červená by byla jasná a zářivá. Takto obarvený perníček, stejně jako to dělám u všech perníčků, jsem nechala přibližně týden vyzrát, než jsem se pustila do zdobení. Kromě středové růžičky je bílý motiv symetrický a aby se vám lépe plánovalo rozvržení prostoru na perníčku, začněte právě růžičkou, která krom toho, že musí být relativně vycentrovaná, zabírá rovněž nejvíce místa. Středová řada okvětních plátků je tvořená 2 tenkými půlměsíčky a mezera mezi nimi je vyplněná krátkými spojovacími čárkami. Následně nazdobte kontury všech okrajových plátků a jeden po druhém vyplňte mřížkovou krajkou. Pokud se bojíte, že si linky poničíte, udělejte nejdříve linky jedním směrem a až trochu zavadnou, tak druhým směrem. Všechny lístky poté orámujte silnějším okrajem a v případě tohoto perníčku je silnější okraj zdobený jedním tahem, nicméně pokud byste vzor zdobili na větší perníček, můžete si udělat ještě jednu konturu a prostor vyplnit řidčí polevou. To samé platí i pro 3 větší lístečky umístěné pod růžičkou. Začněte nazdobením středové kapky, kterou vyplňte linkovanou krajkou, nakreslete kontury lístečků a ty vyplňte polevou. Díky menší velikosti vzoru jsem v tomto případě vyplňovala konturovací polevou, ale pokud budete dělat lístečky větší, určitě sáhněte po lehce zředěné konzistenci. Jak jsem již zmiňovala na začátku, obě strany květinového motivu jsou symetrické a postranní motiv tvoří 1 nerozkvetlá palička vlčího máku, 3 malé zvonečky a pár tečkovaných 7 krásek. V případě, že vám prostor mezi kytičkami bude připadat příliš prázdný, přidejte i několik malých lístečků a pár teček.